Čau tradeře, vítej na kanále AA Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. Dnes se podíváme na Bitcoin na denním a týdenním grafu, protože na denním grafu nám vznikl nový pattern a na týdenním grafu nám vzniká zajímavá svíčka. Bitcoin nám na denním grafu tvoří tento rising wedge pattern a aktuálně cena míří relativně rychle směrem k jeho supportu na hodnotě 37,5 tisíce dolarů. Pokud by se cena dostala k tomuto supportu, viděl bych to na pěknou long pozici se stoplosem pod tímto zeleným knotem, který končí na hodnotě 34 424 dolarů. Proto bych stop loss umístil na hranici 34 200 dolarů a target u tohoto tradu bych umístil těsně pod tuto rezistenci na hodnotě 45 000 dolarů, kde jsme měli už několik odmítnutí z minula. Jak můžeme vidět tady, tady, tady a taky tady. Risk-reward ratio tu máme lehce přes 2, což je už přijatelné. Jelikož stop loss je nějakých 8,5% pod vstupní cenou, páku bych u tohoto tradu nastavil na 12. Tím pádem bychom při ztrátě měli ztrátu 100% a při profitu by bylo zhodnocení přes 200%. Pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujisti se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také mi napiš do komentářů tvůj pohled na aktuální cenu Bitcoinu nebo predikci ceny. Dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejní své obchody, když není čas na video. A pro část portfolia, kterou máš v plánu jen držet, bych ti doporučil platformu Celsius Network, kde roční procentní výnos dosahuje až k 15%. To znamená, že pokud tam budeš mít 100 tokenů dané kryptoměny, za rok jich budeš mít 115, ať se na trhu stane cokoliv. Jediné, co je potřeba udělat, je si založit na této aplikaci svůj účet a držet kryptoměny, které chceš zhodnocovat. Výplata se ti připisuje každý týden a pokud to uděláš přes můj link, dostaneš přes 1000 korun v bitcoinu jako bonus. Když přepnu na týdenní graf, tak se nám tu tento týden tvoří tato zelená svíčka kterou v tuto chvíli můžeme považovat jako inverted hammer, což v překladu znamená obrácené kladivo a je to bullish pattern, kdy další pohyb by podle tohoto patternu měl být bullish. Tomu vlastně napovídá i denní graf, na kterém očekávám odraz od tohoto supportu, tohoto rising wedge patternu. Pokud bychom tedy uzavřeli tuto týdenní svíčku tak, aby tu zůstal tento inverted hammer pattern, Mohli bychom očekávat bullish pohyb a tím pádem takové druhé potvrzení pro vstup do longu, o kterém jsem mluvil na denním grafu. To jsou aktuálně scénáře, které budu sledovat a pokud se cena bude chovat jinak, nebudu bezhlavě tradeovat a počkám si na nějaké další signály pro otevření pozice. Tak a to je pro dnešek všechno. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, zanech tu like, komentář nebo sdílej, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a zeleným svíčkám Zdar!